Já to zjišťoval mojí pracovníci. Ne, já jsem to naštudovala. Státu. Já jdu na Zaskonovice, já ti ukážu fotky. Až skončí ten. No, to je sranda, viď, Vendo, máš to se zvukem, doufám, tak všichni mlčej, akorát já ti do toho musím drobet kecat, jo? O tom nepochybuji. No. Ale výdělek od roku 86 se započítá. a to máš ještě varianty, pomůže, 10 že mu let to a sníží. 15 let. Ne, výdělek od roku 2086. Máme sousedková zůčata. Jo, takhle, jo, prostě. Jo, a Jardovi podle. Takže 20, poslední 20 let se beru. Máš to jako starší holku. Že ty stromky byly tak malý. Tady prostě to mi zde